Tak hezký večer všem. 18. hodina odbyla. Doufám, že mě slyšíte všichni. A můžeme tedy začít. Nervozita stoupá. Tady máme palec nahoru. Tak skvělý, super. Děkuji za pozornost, že se slyšíme. Přeju všem krásný večer, ať už jste na Slovensku, v Brně nebo kdekoliv a posloucháte. Doufám, že jsem si připravila pro vás aspoň trošku zajímavé povídání. A tady začneme hned prvním slajdem. Kdo mě neznáte, ráda bych se vám představila. Jmenuji se Nikola Skondrány a jsem, jak vidíte na tom prvním slajdu, ročník 76, vystudovaná tanečnice, rozvedená, matka dvou kluků, vizážistka, maskérka, výtvarnice, grafička, kreativec všeho druhu a také onkologická pacientka a o tom si dneska budeme povídat. Nejprve bych chtěla poděkovat Amélii za pozvání a za vyzvání k tomuhle povídání a samozřejmě i Sdružení Sepia za jejich technickou podporu a nejen tu technickou. Děkuju Lence. Téma dnešního večera jsou vzácné nádory. Budu se snažit provést vás tímto tématem z pozice pacientky. Dnešní povídání jsem nazvala Co na srdci, to na jazyku, což by mělo naznačovat to, že co se týče tohoto tématu, jak léčby, tak i toho, co se mi dělo v rodině, že jsem v tom otevřená kniha a opravdu se mě můžete v chatu zeptat na cokoliv budete chtít a já se vám pokusím upřímně odpovědět. A abychom se dostali k tomu tématu samotnému, tak vám budu muset alespoň trošku zkráceně uvést do toho mého příběhu, popovídat vám trošku o té mojí životní cestě a abyste si všechno mohli dát do těch souvislostí a předem vám za to děkuju, za vaši trpělivost. Taky se omlouvám, že jsem si připravila na vás takovýhle lejstra a celý povídání budu číst, abych se v tom nestratila, protože toho opravdu hodně o čem bych vám chtěla říct a vše jsem doplnila fotečkama. Takže jenom, abyste si některé věci uměli třeba i představit nebo spojit nebo mít představu vizuální. Tak já začínám číst. Moje první setkání komentáře, k těm se dostanu teda později, tady už jsou hezké hned ty první. K těm se dostaneme, ke komentářům a případným otázkám se dostaneme teda až na konci toho povídání. Takže moje první setkání s onkologickým onemocněním bylo někdy v mých 10 letech, kdy můj děda onemocněl rakovinou plic. Vlastně odmítnul, započal léčbu, chodil na nějaký jednu, dvě chemoterapie a pak léčbu odmítl. Zemřel teda na následky nejenom té rakoviny, ale i že ho postihla mrtvice a on ochrnul a vlastně ležel více než rok v nemocnici a pak teda podlehl na následky té rakoviny a i ty mrtvice. Druhý setkání s rakovinou nastalo, když já jsem si užívala vlastně mateřství svoje první v roce 2000, kdy se mi narodil syn Michal, Mišák, a moje maminka si užívala babičkovství, ale bohužel
si našla asi, když Mišákovi bylo nějakých půl roku, tak si našla bolku v prsu. Prošla si nelehkou léčbou a ještě přitom všem naplno podnikala. A později se ukázalo, že musela asi těmi všemi okolnostmi být úplně vyčerpaná. Hodně, hodně si brala i to, že se bála, měla obrovský strach z návratu nemoci. A pak vlastně i se na tom podílely nějaké její dluhy z podnikání a tím, že už nechtěla dál hledat řešení a chtěla už jenom nalézt klid, tak se rozhodla pro odchod, spáchala sebevraždu a v roce 2006 se zastřelila. No, tady vám dám fotečku s mamkou, abyste si uměli představit, jak krásná a úžasná žena to byla. A já jsem přepla na nějakýho autopilota. Samozřejmě, že jsem podporovala tátu v tom dědickém řízení, aby jsme se vypořádali s těmi dluhy a tak dále. Ale sama jsem do toho všeho teda zažívala neúplně lehké období, protože jsem se rozcházela a scházela se svým manželem a byly tam nějaké nevěry z jeho strany a při tom jednom z těch návratů jsem otěhotněla s druhým synem, Martinem, který se narodil v roce 2008. No nicméně během té doby, když jsem byla těhotná, tak někdy v 7. měsíci se manžel rozhodl pro ten definitivní odchod a odešel. No, takže když se Martin narodil, tak jsem vlastně řešila rozvod, stěhování, majetkové vyrovnání. Bylo toho strašně moc, ale těšila jsem se na nový začátky a na to, že to můžu prostě rozjet nějak jako na novo celý. A krátce po přestěhování, tady je fotka právě kluků z Vánoc, prvních Vánoc v našem novém bytě a v tomhle bytě. A jedna z dovolených, kde jsme byli s taťkou na Krétě, mojí milovaný, tak jsem opravdu byla taková jako pozitivně naladěná, že teďka už bude všechno dobrý a bohužel z toho nějak velmi rychle sešlo. Vlastně krátce potom návratu z té dovolené z Kréty jsem si našla v bulce, nahmatala jsem si v bulce, v prsu, bulku, tak. Okamžitě jsem zašla na vyšetření, poslali mě na sono, na biopsii a byla jsem lékařem ujišťována, že na rakovinu jsem mladá, mě bylo třeba 30 v té době, že to nejspíš nic nebude a že to budou nějaké změny jako hormonální a po těhotenství a co já vím. No a bohužel teda po telefonu mi byly oznámeny výsledky té biopsie a nebyly dobrý. Oznámili mi, že mám karcinom teda v prsu, triple negativní. A moje první reakce vlastně na to bylo, no tak teď se mi to teda fakt nehodí. Plány byly jiný. Začít žít šťastně nějak jako život svůj. Ale bohužel jsem se musela začít vypořádávat teda s touhle diagnózou nepěknou. Začala jsem volat a psát kamarádkám, taťkovi, ségře a
Samozřejmě jsem o tom i informovala mého bývalého muže, který byl v té době na dovolené se svou novou přítelkyní. Tak jsem měla ještě výsledky, že ho musím informovat o takovýhle nemilý situaci, že se asi bude muset podílet nějak během mé léčby na starosti o kluky. A jeho odpověď teda byla úplně jako hloupá a zní mi vlastně do dneška v uších a bylo to něco v tom smyslu, to bude dobrý, každá druhá ženská se z toho dostane, stačí jenom chtít a myslet pozitivně. No, tak takovouhle odpověď jsem si úplně nepředstavovala od něj jako podporu, ale co se dalo dělat? Následovala teda léčba. Mám nějaké fotečky další. Následovala léčba, chemoterapie a ablace prsů. Obrovský boj s financema, protože jsem v té době byla, vlastně když jsem onemocněla, jsem byla ještě na rodičovské dovolené. Zažádala jsem si o invalidní důchod, dostala se mi podpora teda od pacientských organizací, od dobrého anděla, který v té době vlastně začínal. Hodně mi to pomohlo a po skoro roce a půl mi teprve přišly genetické výsledky genetických testů, a které bohužel teda prokázaly, že jsem BRCA pozitivní, takže následovaly další preventivní zákroky, hysterektomie, odstranění vejcovodů, vaječníků, dělohy. A další rok, vlastně 2 roky od ukončení, tady koukám, že otázka, kdy to byl, jaký to byl rok. No, onemocněla jsem v roce 2010. 2011 jsem skončila vlastně léčbu. 2012 jsem šla na preventivní odstranění teda těch, na tu hysterektomii a odstranění vaječníků dělohy. A v roce 2013, říkám to dobře, 12, 13, 12, 13 jsem šla na preventivní odstranění toho zdravého prsu, ale s okamžitou náhradou vlastně rekonstrukcí implantáty. V roce 2013 jsem se pak také poprvé zúčastnila expedice s beliskami, což je projekt Aliance žen s rakovinou prsu a je to pro mě organizace velice zásadní v mém životě, hodně mi pomohly. Našla jsem tam spoustu úžasných žen a kamarádek a opravdových přátel. A tenkrát vlastně v tom roce 2013 byla koordinátorkou Esterka Adrián Sarazo. Té se bohužel tenkrát teda nemoc vrátila a to bylo někdy v září toho roku 2013 a 23. prosince bohužel teda jako podlehla a té nemoci. A ještě předtím mě poprosila, jestli bych ji nezastoupila v té funkci té koordinátorky, s čím jsem teda souhlasila, pokoušela jsem se navázat a pokračovat v tom, co ona započala. A na rok jsem se vlastně stala koordinátorkou projektu Belisek. Tenkrát jsme se jmenovali Belis Young and Cancer. No a v té době jsem se nějak začala vracet do toho života, začínala jsem si dovolat věci, které jsem si dřív z nějakých nepochopitelných důvodů nedovolovala, jako malovat mandaly, dělat různý projekty kreativní a
prostě dělat, co mě baví. Začala jsem spolupracovat s kamarádkou, se kterou se znám od našich 5 let, na vytvoření její firmy, velká dobrodružství. Autorsky jsem se podílela třeba na kalendáři charitativním Belíčsime 2015. Vlastně tu fotku, kterou vidíte na tom slajdu, ten odraz v tom zrcadle, to je vlastně můj prst po ablaci. A byl to takovej můj vlastně ta počáteční myšlenka a idea toho, která vedla pak oslovení ostatních belisek a k nafocení toho charitativního kalendáře. Tak jenom pro představu. Pak jsem absolvovala třeba projekt v Amélii, návrat do zaměstnání po onkologické nemoci. To pro mě bylo hodně, hodně zásadní teda projekt. A po roce teda té koordinace u belisek jsem předala žezlo Nikolce Samkový, dneska Pazderový, a stáhla jsem se na chvilku stranou, i když jsem to teda nevydržela úplně dlouho. Dělala jsem vše, co mi přinášelo radost, malovala jsem mandalky, naučila jsem se pracovat v grafických programech, pracovala jsem jako kostymerka v divadle, spolupracovala jsem na spoustě krásných projektech a akcích, jako třeba byly meditační koncerty, kde jsem dělala obrovskou mandalu nebo projekce mandal, které doprovázely vlastně ty koncerty. Pak jsem si udělala takovou velikou obrovskou radost, že jsem vydala v roce 2016 knížku. Mandaly na každý týden. Ilustrovala jsem knížku mojí kamarádky Lucky Nachtigalový, právě která má firmu Velká dobrodružství. Ta knížka se jmenuje Výlety s Tajenkou, dělala jsem vizážistku a podílala jsem se i na druhém charitativním kalendáři Belis 2018. Jsem zase byla relativně nahoře a zdravotně víceméně v pořádku. V roce 2018 spáchal sebevraždu i můj brácha, který byl známý jako DJ Loutka. Nikdy mi teda jako nenapadlo, že budu muset řešit jeho pohřeb a jeho pozůstalost. A teď jsem teda si uvědomila, že vůbec vstupuji do toho nepěkného tématu o Míšanovi, ale já jsem tady úplně zapomněla na další fotky. Takže retrospektivně omlouvám se. Tady je ukázka toho, jak vypadala vlastně odstranění preventivní druhého prsu a rekonstrukce implantáty. Tady je ukázka toho, když jsme byli poprvé na expedici belisek v roce 2013. Tady byl vlastně první kalendář charitativní, dostali jsme i ocenění. Pak tady nějaký, jak jsem mluvila o těch projektech, jak se mi podařilo si dělat ty radosti, tak jak tvořím mandalky. Vydala jsem knížku, pak jsem ilustrovala teda knížku Výlety s Tajenkou. Pak další kalendář Belis 2018. A teďka se teda dostáváme a omlouvám se za to odbočení. A možná, že to bylo dobře, že jsem se mohla během toho nadechnout. A vracíme se teda k tomu úmrtí bráchy a že jsem teda musela řešit jeho pohřeb a
a jako jediná pokrevní, žijící pokrevní příbuzná se musela se i poprat s vyřízením jeho pozůstalosti, což je teda kapitola sama pro sebe. Ti, kdo vědí, tak vědí, že by to vydalo na samostatnou knížku. Tady se teda pokusím podívat, tady nějaký poslední příspěvek. Jak je náročné se vrátit po rakovině do pracovního procesu. Velmi, a já to pak asi rozvedu teda až ukončím to povídání. To bude v pořádku. Takhle. Protože teď se dostáváme vlastně k tomu tématu samotnému, čím jsou vzácné nádory. Čímž byla i moje druhá onkologická diagnóza. Já jsem vlastně po úmrtí bráchy začala řešit problémy se štítnou žlázou. Měla jsem tam uzel a vzhledem k mý předchozí diagnóze jsme se rozhodli i se tam potvrdily nějaký jako úplně nejasný, nepozitivní výsledky, když jsem bral vlastně vzorek z toho uzlu, tak mi bylo doporučeno, abych šla na odstranění teda levého laloku štítné žlázy. No a vlastně to byl, když jsem šla na tu operaci, tak to byl leden 2019, ale po té operaci mě neustále trápilo zhorčující se škrábání na jazyku a takový jako zvláštní pocity. Nejdřív jsem tomu nepřikládala žádnou váhu a myslela jsem si, že prostě to je po té operaci, jak se to tam podráždělo, tam strkají určitě něco do krku, nějaký trubičky, hadičky a že to mám prostě podrážděný. Ale ono to nějak nemizelo, neustávalo. A tak jsem se jednoho dne rozhodla podívat se zevrubně do pusy. A to, co jsem tam na mě teda jako v tom zrcadle vyšklebilo ošklivýho, to jsem hned věděla intuitivně, že to bude velký špatný. Když jsem si teda šla pro výsledky histologie té štítné žlázy, tak jsem to tam rovnou začala hned řešit. Hned mi odebrala i vzorek z toho jazyka a po biopsii se teda potvrdil dlaždicobuněčný karcinom na hraně jazyka. Oznámení teda téhle druhé onkologické diagnózy sice neproběhlo po telefonu jako u té první, ale musím upřímně říct, že nebylo o nic lepší. V ordinace se mě teda paní doktorka snažila uklidnit tím, že nádor je malý, že jsem přišla včas, že bude zapotřebí jen malá operace a že s největší pravděpodobností nehrozí ani jako riziko metastáz. Omlouvám, napiju. Pohltila mě teda obrovská panika a hlavou mu běhala jedna otázka za druhou. Říkala jsem si, tak jako, když jsem měla rakovinu prsu, uřízli mi prso, tak teď mám rakovinu jazyka, uříznu mi jako jazyk, celý nebo část, nebo jak se to dělá, jak to probíhá. Budu moc mluvit, jíst. Prosila jsem teda v té panice, která mě tam teda opravdu jako pohltila v té ordinaci, tak jsem hned paní doktorku prosila, že potřebuji na tu operaci i hned. Nejlépe i hned. A že e,
samozřejmě jsem byla odbytá, že to teda jako nejde, že musím mi najít nějaký termín, musím prodělat nějaký předoperační vyšetření, jako CT, PCT, nějaký speciální vyšetření světlem, aby se zjistilo, jestli je ten nádor ohraničený nebo jestli se rozrůstá někam hloubš do toho jazyka. A já jsem měla teda jako pocit, že ten nádor se pak, když jsem odcházela z té ordinace, tak jsem měla pocit během toho období, kdy jsem čekala na tu operaci, absolvovala jsem vlastně ty vyšetření všechny, že ten nádor se zvětšuje ze dne na den. A hlavně i mě začínalo vlastně bolet ucho, hůř se mi mluvilo, hůř se mi jedlo. A taky bylo dosti nepochopitelné to, že jsem ani ne před měsícem byla na operaci se štítnou žlázou. A vlastně mě tam každý den kontrolovali, každý den mi vyplazovali, vytahovali jazyk a dívali se do krku na jazyk a všude okolo, a že to tam prostě neviděli. A nebylo by úplně jasný, že jestli vlastně ten nádor by byl schopný takhle rychle vlastně se objevit a vyrůst. No, tak lékařka teda, než jsem teda ještě odešla z té ordinace, jak mi odvětila, že čas, že nemám být hysterická, že teda mám absolvovat všechny ty vyšetření. Neustále mi teda se sestřičkou nabízely léky na uklidnění, které jsem odmítala, protože jsem věděla, že prostě potřebuju fungovat, potřebuju odjet autem domů, potřebuju být při smyslech, abych mohla se začít objednávat na ty vyšetření, abych se mohla starat o syna doma a tak dále a tak dále. No, jen tak mimochodem, teda jim se nepodařilo mě objednat a na to vyšetření toho CTčka. A mně se to podařilo zařídit vlastně při odjezdu z Motola, tak se mi podařilo zařídit to CT okamžitě vlastně na Homolce, kam docházím, vlastně kde jsem se léčila s první diagnózou. Tím, že jsem začala v průběhu teda čekání na tu operaci panikařit, že se ten nádor fakt jako zvětšuje a ty bolesti do toho ucha začínaly být dosti nesnesitelný, tak jsem to šla zkonzultovat na ORL do Motola s prosbou, jestli by ta operace nešla zaurgovat, jestli by se tam nenašlo časnější místo, nějaká skulinka. A paní doktorka mě teda odvětila, že se nádor nezvětšuje, že se mám uklidnit, a loučila se se mnou se slovy: no počkejte, jak vás to bude teprve bolet po té operaci. Tak to teda ke mně úplně neuklidnilo. No a před operací jsem teda započala i pátrání o informacích o rakovině jazyka, protože o rakovině prsu si najdete ledacos, ale o rakovině jazyka je téměř nemožný najít jako relevantní informace, které by se podobaly vlastně mýmu věku, že onemocněl někdo v mém věku, že je to žena, protože co jsem se našla, tak rizikovou skupinou jsou hlavně muži, alkoholici, kuřáci. Pak dalšíma příčinama je nedostatečná ústní hygiena, dlouhodobé dráždění jazyka nějakýma špatnýma výplněma, a nebo žvýkání betelu, což je nějaký tabák, a žvýkají to Indové.
Takže nic z toho se mě vlastně jako netýkalo a nic jsem nedokázala ani na sebe nějak naklíčovat. A bylo to celý pro mě hodně neuchopitelný a vlastně jsem neměla v okolí nikoho, kdo by měl tuhle zkušenost, nebo prostě jsem se k tomu nemohla k těm informacím dostat. Nastal den D a můj nástup do nemocnice. Musela jsem podepsat samozřejmě nějaký předoperační papíry, ve kterých nemáte moc tušení, co se v tom úplně jako píše. V té panice a stresu mezi nějaký rizika teda patřilo i to, že bude učiněná disekce uzlin, pokud teda se stane to a to. Já jsem se samozřejmě ptala, jestli ta situace může u mě nastat v mém případě. A pan doktor mě odvětil, že s největší pravděpodobností, téměř 100%, se nic takového stát nemůže, že maximálně mi vezmou jako jednu sekci uzlin, ty, co sousedí s tou stranou, kde je ten nádor na tom jazyku, a vlastně, že mám být úplně v klidu, že se mě to jako netýká v zásadě. Vše bylo ale jinak, protože po operaci jsem se probudila na IPU s hadičkou pro výživu v nose, s drénem v krku a první informací po probuzení od lékaře bylo, že museli mi vzít všechny uzliny, všechny ty sekce na levé straně, protože našli peroperačně právě metastázu v jedné z uzlin. Takže to byly dvě uzliny, mi brali peroperačně pro jistotu a tam našli teda tu metastázu z těch důvodů i brali vlastně dalších 8 uzlin na celé straně. Pak mi teda řekli, že museli odstranit i slinnou žlázu. Pak mě pan doktor požádal, aby se na něj usmála. Řekli, tak jsme vám teda narušili lícní nerv, takže budete mít asi trošku křivou pusu. Pak mi vlastně řekl, že necháme vás zase vkovanou a přispíme vás, protože to bylo náročnější, než jsme si mysleli, že to bude. No a první ohledání, a teď půjdeme k dalším fotkám, teda bylo takovýhle drastický. Když jsem se pak probudila, tak jsem si teda v první chvíli myslela, že jsem nebyla na operačním sále, ale někde v kanceláři a sešili mě tam se šívačkou. I hned jsem teda kontrolovala, jak velkou část jazyka mi vzali. Při komunikaci se sestřičkama jsem zkoušela mluvit, takže jsem si ověřila, jak moc mi to jako jde a jestli to jako půjde. Vlastně šlo i o to, že s tou hadičkou výživovou do žaludku skrz ten nos a oteklým a nově ořezaným jazykem, teda ta komunikace s těma sestřičkama šla velmi komplikovaně. No, paradoxně pro mě největším problémem byla ta výživová hadička, která mě neustále dráždila a vyvolávala pocit na zvracení. Takže to bylo jako pro mě, vlastně jsem tam 2 dny trpěla s hadičkou a i když jsem přemlouvala textovými zprávami, jsem psala sestřičkám do telefonu textové zprávy, aby mě toho zbavili, tak jsem nebyla, teda mé přání nebylo vyslyšeno, musela jsem to vydržet 2 dny, ale pak
pak to naštěstí jako šlo, že viděli, že můžu jíst normální jako pudinky a tekutou stravu, tak mi to teda vyndali předčasněji, než je zvykem. No, pak jsem byla teda přivezená na pokoj a tam jsem byla v mírném šoku, když mi k snídani přinesli Vánočku. To tady je takhle ještě ukázka fotek, teda, jak jsem byla sešitá. A tady trošku na odlehčení Vánočka, protože to jsem opravdu teda nechápala, jak to mám dokázat po takovéhle operaci jako sníst. Po nějakém týdnu hospitalizace nastal den propuštění domů. Při domluvě o propuštění s lékařem nastala situace, že mi podal informaci do sepsa propouštěcí zprávu. Vás vlastně žádná další léčba se netýká. Měla jste jen malý nádor na hraně jazyka. Odešel a já vyčkávala na zprávu. Ovšem za chvíli přiběhl a že se spletlo, že jsem vlastně měla metastázu v uzlině a předchozí diagnózu karcinomu prsu a pozitivitu brca a že teda mě s největší pravděpodobností čeká radiochemoterapie a ať počítám s tím, že s největší pravděpodobností přijdu o sliny a o chuť a že mám co nejdříve navštívit svého onkologa. Tak to bylo další rozčarování. Jako další teda postup mi byla doporučena ta radiochemoterapie. Já jsem se začínala vyzjišťovávat informace, zajistila jsem si second opinion a nakonec jsem dospěla teda k rozhodnutí odmítnout chemoterapii a podstoupit pouze, teda ve velkých uvozovkách, pouze ozařování. A jako jednu z možností jsem teda i zkoumala možnost léčby v protonovém centru, ale tam mi teda léčba nebyla indikovaná. No, může tady být i otázka, proč jsem chemoterapii odmítla, a to bylo z důvodu, že jsem si vyzjistila opravdu kdy jsem porovnávala rizika a přínos té chemoterapie přidané k ozařování. A když jsem tohle porovnala, tak bylo naprosto jasno, protože rizika byly například selhání ledvin, ohluchnutí, oslepnutí, jícen v háji a i že bych mohla skončit teda v nemocnici. A ten přínos, když jsem se zeptala pana doktora, pana primáře, kterému jsem teda musela podepsat revers, že nepodstoupím chemoterapii, jenom ozařování, tak jsem se ptala, no a jaký by byl přínos, teda kolika procentní přínos by byl k dobru té léčby samotné. A on mi řekl, tuším, 5 až 8%, nebo něco takového. Říkám, no tak to teda s takovýhlema rizikama, ohluchnutí, oslepnutí, teda kvůli takovýmhle procentům to podstupovat nebudu. No, takže jsem další fází bylo 30 cyklů ozařování, radioterapie, které byly nastaveny v menší míře vlastně na tu část, která byla zdravá, nezasažená a vlastně v plné palbě, když to řeknu laicky, byla ozařovaná vlastně ta dutina ústní čelist a vlastně ten krk po té disekci těch uzlin. Musím teda přiznat, že
té doby jsem si myslela, že nejhorší bylo podstoupení při první léčbě chemoterapie a všechno s tím spojený, ale ozařování teda bylo peklo neskutečný. Měla jsem spálenou celou sliznici v puse, vlastně přišla jsem téměř hned o chuť, o sliny. Boláky v celé puse, nemohla jsem jíst z původních 60 kil. Zhubla jsem z nějakých původních 60 kil na 51. Dlouho jsem teda po ozařování měla problémy s otlaky, vlastně v puse, dělaly se mi tam jako boláky měla jsem velký problémy se zubama, se záněty zubů, což pak je obrovská komplikace k tomu, že jsem nemohla jít jen tak k lékaři a říct, vytrhněte mi zub, protože mám zánětů, bolí mě, prostě klidně s ním do háje. To prostě nejde minimálně 3 roky vlastně od ukončení ozařování, protože hrozí pak nekróza čelisti. A to jsou prostě věci, které často ani nevědí lékaři zubní a člověk se na to opravdu musí dávat pozor, aby se dostal do péče k lékařům, kteří jsou informováni o takových jako problémech. A tak dále. Chuť se mi teda naštěstí vrátila postupně. Sliny ne, s tím mám problémy do dneška, musím hodně zapíjet, jak i vidíte, tak jako pokouším se teda pít co nejméně, ale je to pro mě jako složitý, nebo složitější. Už jsem se s tím teda ale naučila pracovat. Musela jsem se vlastně znovu učit mluvit, protože ten jazyk je úplně jinak položený v té puse, je vlastně zkrácený a naléhá mi úplně jinak, takže to jsem se musela jako fakt učit sama před zrcadlem. A trénink a mluvení tomu hodně jako pomáhá. A taky jsem se pokoušela a pokouším neustále vlastně řídit to skřivení té pusy po narušení toho lícního nervu. Možná to vidíte, že vlastně jako tady mi jde brada šejdrem a táhne mi to. U té pusy už to jako není tak markantní, ale občas musím dávat pozor. Když se směju hodně upřímně, tak mi to tam ujíždí jako hodně. No a tohle všechno tady je další, tady jsou další obrázky. Tohle všechno bych absolutně nezvládla bez přátel, bez podpory přátel a rodiny. A bez té vší podpory, bez všech uvařených polívek, bez všech přivežených nákupů, láskyplných podporujících slov. A v neposlední řadě bych to nezvládla ani bez toho, že se mi přátelé složili na nový autíčko z bazaru, jelikož to starý dosloužilo zrovna v tu nejnevhodnější chvíli, kdy jsem potřebovala se dopravovat sama na všechny ty vyšetření a každý den vlastně na ozařování do Motola. Takže cítím opravdovou upřímnou vděčnost všem, kteří mi kdy pomohli a opravdu za to moc děkuju. Jestli to někdo slyší. Teď už to trošičku urychlím a dokončím ten příběh do současnosti, abych mohla přijít teda k vašim dotazům, kterýma se tam tak pak poprojíždím.
V roce 2020, kdy nás zasáhla vlastně všechny korona pandemie, tak začal mít problém i můj tatínek, který v té době bydlel v Milovicích. Nemohl spát, trpěl velkými bolestmi, na které mu nezabírali žádné léky. Bylo to v oblasti kyčlí. Nejdřív si myslel, že to má po tenise, který hrál do poslední chvíle. Pak teda bylo evidentní, že to tím nebude. A vše kvůli té pandemii bylo komplikovaný. Odmítli ho vlastně jako téměř jakýkoliv zařídit pro ně, jakýkoliv vyšetření bylo skoro nemožný. Odmítli ho tři zavolaný sanitky. Odmítli ho hospitalizovat ve dvou nemocnicích i přes doporučení praktického lékaře. A takhle bohužel trpěl teda skoro 4 měsíce a až do doby, kdy já sama jsem byla po biopsii prsu kvůli podezření recidivy. Byla jsem na normálním vyšetření PCT a bohužel se mi tam prsu rozsvítilo místo. A doslova teda z posledních sil jsem pak v naprostém zoufalství po té biopsii si vydupala to, aby si tatínka v nemocnici nechali a pořádně ho vyšetřili. A nastalo vlastně v té době, v tom roce 2020, opět nepěkné úplně období. Potvrdili mi recidivu v prsu, opět nádor triple negativní a tátovi oboustrannou embolii plic a zanedlouho i rakovinu v terminálním stádiu. No, tatínek si přál odjet domů a dožít doma s nějakou pomocí domácí léčby. Vypořádal vlastně všechny si věci a rozhodl se také odjít po svém a i on spáchal sebevraždu. Tady vám dám obrázek tatínka a vlastně poslední rodinný fotografie, kterou mám hodně ráda. Během teda doby, kdy byl taťka ještě v nemocnici, jak jsem řešila sama sebe, byla jsem na operaci, při kterými odstranili nádor a zároveň i po domluvě s lékařkou jsme se domluvili, že ať vyjmou teda oba dva implantáty. A po velké histologii mi byla doporučena léčba radioterapie a konkrétně jsem teda v té chvíli podstoupila 25 ozařování v protonovém centru. A léčbu jsem ukončila v září roku 2020. No, tak abych skončila trošku pozitivně. Následky po léčbách se sice jako na sebe kupí, a bez invalidní důchodu bych se absolutně neobešla. Ale když mi to zdravotní stav dovolí, tak ráda maluju, tvořím, dělám grafické a výtvarné práce a projekty. To můžu dělat v klidu domova, když mám právě jako dobré chvíle a sílu. A pak dělám taky vizážistku a občas pomáhám v divadle jako maskérka. A tady ta fotografie z jednoho projektu Neviditelné ženy, My Time, Our Time, a vytvořila se tam krásná, obrovská, pozitivní mandalka. Tak s tím bych se asi ne rozloučila a skončila, co se týče toho příběhu mého. A
Teď se jdu teda podívat zpětně, co tady je za dotazy. Asi to bude rychlý teda. Na základě čeho se přidělují příspěvky od organizací, kdo určí, kolik se přispěje? Ono je to, u tady toho je to hodně různý. Záleží na té organizaci. Každá organizace to má vlastně to rozděluje po svém. A některé ani ne, vlastně nepřidělují peníze a finance. Třeba konkrétně Dobrý anděl například, tak tam jsou nějaké parametry, podle kterých posoudí, jestli máte na ten příspěvek od nich nárok a oni to tam mají nějaký systém, že to rozdělují, tuším, spravedlivě mezi všechny ty žadatele. Možná, že se to změnilo od té doby, kdy jsem pobírala Dobrýho anděla já, ale myslím si, že to takhle nějak bylo. A třeba pacientská organizace nebo náš projekt Belisek, tak my nepřidělujeme peníze, naopak využíváme peníze od dárců a z různých projektů k tomu, aby jsme mohli třeba edukovat, jezdili na naše pobyty, mohli jsme mít přednášky, je tam toho jako spoustu, ale my peníze nepředělujeme pacientkám. Tady pak další otázka, jak je náročné vrátit se po rakovině do pracovního procesu, to už jsem tam zmiňovala. No, to je poměrně to náročné, poměrně to náročné. Stejně jako je náročné při vlastně žádat o invalidní důchod, to je taky nesmírně vysilující vlastně dokládat to, že jste opravdu nemocní a potřebujete takovouhle podporu a pomoc. A že nejste schopni prostě pracovat po takovýchhle léčbách. Se omlouvám, že mi to takhle trvá. Rakovina jazyka, jaká je pravděpodobnost výskytu? To netuším popravdě. Ale není to úplně běžné onemocnění a není to úplně běžné onemocnění u žen a pod 55, tuším, už vůbec ne. Zkoušel jste zjistit, kolik by protonová léčba stála, kdybyste to chtěla hradit sama a jaká by byla úspěšnost? To se omlouvám, to vůbec nedokážu odpovědět, netuším. Každý den ozařování trvá po jakou dobu a kolik cyklů se jede. Tak třeba u toho jazyka jsem měla 30 cyklů. Ozařuje se každý všední den. A já vím, že mě se to tam protáhlo o nějaké svátky, že byly Velikonoce a pak bylo vlastně květnové svátky, takže to se taky neuzařuje. Ale jinak každý všední den. A u toho protonu to je úplně stejný, ale tam jsem měla 25 cyklů. Děkuju tady za pochvaly. No, já nevím, jestli je to vůbec, je mi to takové jako až trapné tady. Co jsem všechno zvládla a překonala. No, ono člověku nic moc jiného nezbyde a člověk se snaží hned to co nejdřív jako dostat, aby mohlo fungovat co nejlíp a jasně, že je to občas těžký. Ne, neříkám, že nemám blbý dny,
Ale vlastně snažím se vždycky najít na těch věcech všech, co se nám dějou, to pozitivní a radovat se z maličkostí, dělat si radosti a mně stačí poměrně málo. Barvit si mandálky, povídat si s kamarádkama a chodit na koncerty, do divadla. Stačí mi málo. Samozřejmě, kluci mi dělají radost obrovskou. Tady se teda podíváme na další komentáře. Děkuji za hezký přání. Tak ještě tady někdo píše. Využila jsi někde pomoc odborníka, psychoterapeuta, psychologa? Určitě využila. Využila, i když ne tak úplně oficiálně, ale využila a hodně využívám terapeutickou jogu. Jinak doporučuji, kdokoliv má teda jako problémy, tak já jsem, ještě mě napadá, že jsem využila alternativní věci k té terapii psychologické nebo psychoterapeutické, že jsem třeba chodila na rodinné konstelace, kineze a jak už jsem říkala, i hodně využívám tu terapeutickou jogu. A pokud jde o rakovinu prsu, uhradila, že vaše pojišťovna, nebo jste si musela hradit něco sama? V případě co? A jak to bylo finančně nákladné? U té rakoviny prsu, tak ta rekonstrukce vlastně, neplatila jsem nikde nic, vzhledem k tomu, že byla prokázaná ta mutace toho genu BRCA1, tak vlastně tam se to všechno hradí z pojišťovny. Jo. Taky děkuju tady za krásný komentáře. Doufám, že to k někomu bude užitku a k dobru a nic jiného není cíl a kdyby to mělo někomu pomoci, tak budu jedině vděčná. I když mi tohle veřejné hovoření nedělá úplně dobře. A nemyslím si, že jsem v tom úplně zdatná. Takže děkuju za trpělivost a za pochopení s nějakýma přes žlebtama a tak.